Policie Libereckého kraje a další složky IZS zaregistrovaly s prvními mrazivými dny narůstající počet nehod. Od začátku listopadu policisté zaznamenali okolo 400 dopravních nehod. Stále proto upozorňují řidiče na opatrnost a zejména pečlivé očištění auta od sněhu. Sníh a náledí v Libereckém kraji pro mnohé řidiče bohužel neznamená stáhnutí nohy z plynu. V zimě proto nehody na silnicích rázem rapidně narůstají. O tom vypovídají poslední statistiky policistů. Za měsíc listopad máme celkem naznamenáno 391 dopravních nehod, z toho 39 dopravních nehod se zaviněním nepřizpůsobení rychlosti, 22 dopravních nehod, kde bylo na vině nedání přednosti v jízdě a právě 21 nehod, které se vznikly v souvislosti s nepřizpůsobením jízdy podmínkám vozovky, jako je právě sníh a led. Dopravní nehodu mohou kromě nepřiměřené rychlosti způsobit i detaily, kterým řidiči prý většinou nevěnují pozornost. Zaměřujeme se ve službě i na kontrolu vozidel, jako jsou zejména, zda se nenachází na horní kapotě sníh, led, zda jsou správně očištěná přední a zadní skla, zda se nenachází pouze kousičky průzoru, který řidiči ráno se škrábou, ale zbytek nenechají, protože mělo by být očištěné správně celé čelní i zadní sklo, aby řidič měl dostatečný výhled na vozovku. S dopravními nehodami způsobenými nepřiměřenou rychlostí se pravidelně v zimním období setkávají například dobrovolní hasiči ze Železného Brodu. V nebezpečném úseku před vjezdem do města zasahovali za poslední měsíce několikrát. Tady ta zima bývá a dost často tady sněží. Již jsme byli u dopravní nehody, kde se dvě vozidla střetly čelně ve směru na Jablonec nad Nisou, tady v zatáčkách. Zde muselo dojít k vyproštění jedné zraněné osoby za pomocí elektrického hydraulického vyprošťovacího zařízení a osoba byla následně předána zdravotní záchranné službě. Policisté proto i nadále apelují na to, aby řidiči během zimy dbali na opatrnost, a to zejména při nepříznivém počasí, kdy napadne velké množství sněhu nebo hrozí náledí. Hana Klaciková, televize RTM+. Loni na silnicích v Libereckém kraji zemřelo podle statistik 17 lidí. Zřejmě nejtragičtější byl závěr roku, kdy na silnicích v kraji přišli o život 4 lidé. Poslední smrtelnou nehodu řešila policie na Silvestra v Turnově. Zahynul při ní 41-letý motocyklista.